Dobré ráno všem, ještě jednou doufám, že vás trošičku proberu, že vám sdělím něco zajímavého a jestli dovolíte, tak mé jméno je Jiří Bílek, jsem z Vysoké školy báňské z Technické univerzity Ostrava a v podstatě to dnešní povídání pro vás má být o tom, jak stromy pomáhají chránit ovzduší, které dýcháme, a proč má smysl vlastně se o ty stromy starat, aby mohly takto fungovat. My na Vysoké škole báňské řešíme řadu projektů, mezi nimi byl například úplně přesně takovýto projekt, při kterém jsme měli za úkol změřit, doslova změřit, jak stromy čistí ovzduší. Je pravda, že projekt je za námi a my máme dneska radost, že nám na tom území, které jsme testovali, roste velké množství krásných stromů a že Ostravě, protože to je blízko ArcelorMittalu jako hutí, takže nám ty stromy budou pomáhat chránit ovzduší v takové oblasti. Ale pojďme si povídat od začátku. Nejdříve bych si dovolil rozdělit trošičku to znečištění ovzduší. Když se podíváme, tak existují zdroje přírodní, existují zdroje, kterým se říká antropogenní, jednodušeji řečeno zdroje související s lidskou činností. Ty přírodní zdroje jsou docela rozmanité, bohaté. Tady patří požáry, výbuchy sopek, ale patří tady taky spousta, třeba saharský písek je přírodní zdroj, že jo, a roznáší se po celé Evropě, nebo když dochází k erozi nějaké půdy, zeminy někde na velkých pláních v Americe, tak to je taky velmi výrazné znečištění ovzduší. Příroda si umí vyrobit poměrně hodně znečištění sama. Výhodou je, že jsou to většinou látky, se kterými se všichni setkáváme celoživotně. A když se s nimi setkáváme celoživotně, anebo generačně, nebo evolučně, jak se říká, tak jsou ty látky pro nás méně nebezpečné než ty, které si člověk dokáže vyrobit. Například při různých výrobách průmyslových, ať už jde o nějaké chemické výrobky nebo nějaké produkty, tak tam je to horší, protože tam jsou ty látky, které příroda obvykle nezná. A když je příroda nezná, tak samozřejmě ty látky hůř odbourává. Takže se můžou někde v těle hromadit, můžou někde v přírodě se hromadit, no a samozřejmě tím jsou pro všechny z nás, nebo pro všechny jsou nebezpečnější. Ty látky, které se dostávají přímo ze zdroje do ovzduší, se nazývají emise. Toto by bylo docela fajn, kdybyste si zapamatovali rozdíl mezi emisemi a imisemi, protože emise jsou koncentrované látky vycházející třeba přímo z komína. Oni obsahují velké množství těch látek, které vzniknou třeba při tom spalování nebo při výbuchu sopky nebo u motoru letadla a podobně. Jsou vlastně tím, že jsou koncentrované, tak jsou proto zdraví velmi nebezpečné. Zatímco imise jsou vlastně tytéž látky, které se naředí čistým vzduchem. Takže jakmile ty emise opustí komín a vstoupí někde do atmosféry, tak se tam poředí čistým vzduchem a ty poředěné emise se jmenují vlastně imise. Rozdíl mezi nimi je daný tím, že jsou poředěné, to znamená, že množství těch nebezpečných látek v těch emisích je podstatně menší. Je to prostě o mnoho řádů méně látek, které vám můžou to zdraví ovlivnit. Přesto všechno je to přesně ten vzduch, který dýcháme. To znamená emise, že by někdo měl nos nad komínem a snažil se tam jako dýchat to, co jde z komína, to je nepravděpodobné, tak ty nedýcháme. Ale emise jsme odkázáni na to, že to ovzduší, které je kolem nás, ten vzduch, tak ten my dýcháme a dýcháme ho včetně všeho, co se do toho ovzduší dostane.
A když se podíváte na ten obrázek, tak zjistíte, že z té lidské činnosti to může být v zásadě ze tří typů zdrojů. Jsou to zdroje dopravní, to jsou emise z dopravy z výfuků, ale samozřejmě máme i lodě, máme letadla, takže obecně z jakékoliv dopravy. Potom jsou to zdroje stacionární, průmyslové, řekněme. V tomto případě jsou to všechny ty komíny, které znáte na továrnách, na fabrikách, kde odchází do ovzduší to, co souvisí s výrobou, takže z hutního průmyslu jsou to třeba páry těch kovů nebo jiných chemických látek, kdežto, promiňte, takže z průmyslu odchází teda řada těch chemických látek nebo organických látek nebo jiných látek souvisejících s průmyslem. A potom jsou poslední zdroje, a to jsou plošné zdroje, které souvisí se zemědělskou činností, ale také s lidskou činností v průmyslovém zemědělství. To znamená, to jsou zdroje, které se nám dostávají do ovzduší z velkých ploch, třeba z chovu hospodářských zvířat. Určitě jste slyšeli, že poměrně hodně v souvislosti s hospodářskými zvířaty se do ovzduší dostává skleníkových plynů, jako je například metan. U těch stacionárních, nebo jak jsem říkal, průmyslových zdrojů, je zanořena skupinka stacionárních, řekněme, našich vlastních, a to jsou rodinné domky. Já to připomínám hned zde, protože rodinný dům je zdrojem velkého znečištění a závisí pouze na tom, jaké palivo používáte na to, abyste měli teplou vodu, abyste měli teplo, a zároveň na tom, jak jste zodpovědní, protože stále ještě existuje velké množství lidí, kteří spalují nebezpečné odpady, to znamená všechno, co najdou, plasty, papír, počištěný barevně, obsahující různé množství třeba zrovna těžkých kovů a řadu dalších věcí, které do kamen prostě nepatří, protože je to samozřejmě pro ně lákavé, že je to levné, zbavují se odpadu a mají teplo, ale samozřejmě okolí takového komínu je zamořeno velmi silně a určitě vy jako děti to možná ještě nevnímáte, budete to vnímat později, až budete mít vlastní děti, a bude vám vadit, že ty děti si hrají ve znečištěném ovzduší, takže můžou potom být třeba často nemocné nebo můžou mít nějaké zdravotní problémy, které bude třeba řešit u lékaře. Takže spalování v těch domácích kotlích je prostě absolutně, absolutně špatně. Pokud tam dáváte věci, které tam nepatří do kotle, pokud je na uhlí, může být, patří uhlí. Pokud je na dřevo, musí být dřevo, ale v žádném případě ne odpady. Toto je rozdíl mezi emisemi a imisemi. Ještě jednou zopakuju, protože se škola, emise jsou koncentrované a naměříme je přímo na tom komíně, na tom výduchu. To znamená tam, kde nám ten kouř vystupuje ven. Imise jsou rozptýlené a jsou to látky, které se pořídí s čistým vzduchem a my je dýcháme. Určitě si dovedete představit ještě jednu důležitou věc, a to je, proč je ochrana ovzduší tak strašně důležitá. Protože žádný z vás nemá možnost se rozhodnout, že by nedýchal. To znamená, že by třeba existuje takový limit u prachu, kde je stanoveno, že může 25krát za rok být překročen limit pro prach. Takže by se třeba ten člověk rozhodl 26. den, já už nebudu dýchat. Že jo? To není možné, protože takový člověk by umřel. Takže to, že nemáte svobodnou volbu, vede k tomu, že se všichni veřejně starají o ochranu ovzduší, protože je to věc celé společnosti, nikoliv jednotlivců. Tenhle graf vypadá složitě, ale já vám na něm něco chci důležitého říct. Znečištění ovzduší souvisí s průmyslovou výrobou a je to záležitost, dejme tomu, masivně posledních 150 let. Ale bývaly doby, kdy člověk o těch znečišťujících látkách prakticky nic nevěděl,
A vedlo to k tomu, že do ovzduší vypouštěl naprosto cokoliv. Takže v minulosti došlo k docela dramatickým událostem, při kterých třeba zemřelo i spousta lidí, a to znečištění bylo strašně veliké. Bylo opravdu takové, že se dalo skoro nožem krájet, jak se říká, bylo husté. U nás v Moravskoslezském kraji, který je považován, dřív to byl teda Severomoravský kraj, který je považován za nejvíce průmyslovou část naší republiky, bylo to znečištění v rámci České republiky vždycky nejvyšší. Není pravda, že bychom na tom nepracovali a že by se to nezlepšovalo. Ten graf má jenom vám ukázat, že před rokem 1970 nebo v roce 1970 se vypustilo do ovzduší 325 tisíc tun znečišťujících látek, tuhých, a v současné době, tady mi to končí v roce 2017, ale v současné době je to kolem 1,5 tisíce tun. Čili dá se říct, že my, jako veřejná správa, odborníci, všichni lidi, kteří mohli nějak do toho zasáhnout, pracovali intenzivně a to znečištění ovzduší těmi tuhými látkami je výrazně, výrazně nižší. Vaši rodiče nebo možná babičky by si určitě vzpomněli na dobu, kdy to znečištění bylo tak silné, že ho bylo možné smést smetáčkem někde z parapetu okna nebo z auta, protože skutečně v Ostravě byl černý sníh, to není iluze, tak to kdysi bývalo. Dneska černý sníh nemáme vůbec, ono teda my nemáme vůbec sníh, že poslední dobou nám moc nesněží, ale černý sníh už neznáme. Nicméně to znečištění ještě pořád je tak vysoké, že může to zdraví významně ovlivnit. Proto se tím zabýváme dále. Rozdíl ještě mezi těmi roky 1970 a dnešním rokem je o tom, že tehdy to byly částice větší, to znamená, bylo možné je pozametat tím smetákem, tak jak jsem říkal, a dneska nás zajímají částice, které jsou malé, velmi malé. To jsou ty částice, které můžou proniknout do plic a tam právě napáchat škodu. Takže to je ten důvod, proč se tím zabýváme dál. Tento graf ale ukazuje, že jsme velmi, velmi úspěšní. Tak, kolik prachu vyrobí dům? To je zase pro vás důležité, mnoho z vás má nebo bude mít dům, bydlí v domě, tak abyste měli představu, v našem kraji, Moravskoslezském, se uvádělo ještě nedávno, před pár lety, že je tady asi 50 tisíc kotlů na tuhá paliva, dneska se uvádí těch 30 tisíc proto, protože mnoho z těch starých kotlů už byly vyměněny za nové. Každý rok se do ovzduší vypustí přibližně 1000 tun prachu, které pocházejí z toho vytápění z rodinných domků. Když ten dům je provozován dobře, to znamená ten kotel, a opravdu spalujete v kotli na uhlí a řídíte ten kotel tak, jak má být, podle výrobce si všechno hlídáte, tak do ovzduší vypustíte 59 kg prachu. Pokud to budete dělat lajdácky, tak to bude 250 kg prachu na topnou sezónu. Ještě je rozdíl samozřejmě mezi černým a hnědým uhlím. Tady je uvedený teda rozdíl takový, že to hnědé je horší. 5 rodinných domků tím pádem dokáže vyrobit za rok 1 tunu prachu. To je ohromné číslo. Já nevím, jestli byste si dovedli představit takovou hromádku prachu, která váží 1 tunu. A to vyrobí pouhých 5 rodinných domků. Ty komíny těch rodinných domků mají tu nevýhodu navíc, že jsou nízko. A to znamená, že víte dobře, že z těch komínů často ten dým jako klesá dolů a tam přeci chodíte i vy jako děti, chodí tam rodiče. Říká se tomu dýchací zóna, takže to znečištění jde do dýchací zóny. Pokud jde ještě jedna důležitá věc. Ty rodinné domky a jejich vytápění fungují přibližně 4 až 6 měsíců v roce, říká se tomu topná sezóna, ale zpravidla poslední roky se nám ukazuje, víte, že Vánoce bývají teplé, že konec roku bývá někdy až na tričko,
tak nejhorší bývají leden a únor. To znamená, že leden a únor jsou dva měsíce v roce, kdy je v ovzduší pravděpodobný výskyt největšího množství prachu a kdy nejčastěji dochází k takzvaným smogovým situacím. To znamená k situaci, kterou určitě taky znáte, nedá se to doslova udýchat. Je v té době také spousta nemocných s dýchacíma cestama, jsou i hospitalizace v nemocnicích a podobně. My jsme smogovou epizodu poslední roky dlouho už nezažili, minimálně 6 let jsme nezažili, ale není to tak dávno, kdy smogová situace trvala u nás třeba 3 týdny v kuse a to je potom opravdu velký problém pro každého z nás. Jaké látky v tom ovzduší jsou? Nemusíte se zabývat tím, jak se jmenují jako, nebo jak vypadají tady. Já vám jenom chci říct, že mluvil jsem o tuhých látkách. Ty si opravdu můžete představit jako prach, to znamená saze, popel a podobně, které nám v tom kouři vyletí do ovzduší a pak padají dolů. Čím menší ta částečka těch tuhých látek je, tím větší představuje pro zdraví riziko. Takže ty tuhé znečišťující látky jsou nejčastěji, se o nich dočtete v novinách a podobně. Je to také proto, že u tuhých látek, respektive u těch rozptýlených, u toho prachu, je nejčastěji u nás překračován zákonný limit. To znamená, není dodržena ochrana zdraví obyvatel. Pokud jde o ty ostatní, tak ty tady uvádím pro představu. Jsou to teda ty nejznámější, nejzajímavější. Oxid siřičitý, jestli jste někdy to ten název slyšeli, byl historicky obrovský problém ve všech elektrárnách, které fungovaly na uhlí. A ty elektrárny byly v 90. letech odsířeny. Je nádherný příklad je na tom, co se vlastně podařilo lidem, že když odsířili elektrárny, tak koncentrace oxidu siřičitého v ovzduší klesly 100x. Najednou prostě oxid siřičitý z ovzduší vymizel a dneska vlastně nepředstavuje žádný problém, protože v ovzduší prakticky není. Takže já ho uvádím spíš proto, že je to důkaz toho, že když něco chceme udělat při té ochraně ovzduší, tak existují i kroky, které jsou hrozně funkční nebo efektivní, se říká. To znamená, kdy opravdu se podaří tu škodlivinu zlikvidovat. Pokud jde o vaše spalování hnědého uhlí, kdybyste si koupili někdo někde hnědé uhlí nebo kál, kterým se u nás mimochodem topit nemůže, tak by vám to kolem domu potom sírou smrdělo. Lokálně by vám to smrdělo, protože je tam vysoký obsah síry a ta je prostě opravdu v tom kouři cítit. Potom je skupina látek, kterému se říká polyaromatické uhlovodíky těmto látkám. Jsou to organické látky, důležité pro vás, abyste si zapamatovali, že při spalování v tom domácím kotli, při běžných teplotách 600 stupňů třeba, bohužel vznikají tyhle tyto polyaromatické uhlovodíky. Nejznámější z nich se jmenuje takovým složitým názvem benzoapyren. A ten benzoapyren je velmi nebezpečný pro zdraví, protože může způsobit onemocnění rakovinou. Samozřejmě nemusíte se děsit, tohle onemocnění může způsobit, považujeme za velmi důležité pro společnost a proto jsme nastavili takzvané riziko na to, že je pro společnost nepřijatelné, když onemocní zbytečně jeden člověk ze 100 000. Takže neznamená to, že se nám tady objeví obrovské množství rakoviny, ale to riziko je tak závažné, že ho hlídáme a chceme, aby neonemocněli lidé zbytečně. Bohužel benzoapyren a polyaromatické uhlovodíky jsou na velkém území našeho kraje překračovány. To znamená, je to škodlivina, která je pro nás hrozně závažná. Dioxiny, to říkám jenom proto, že jste to asi slyšeli někde třeba v novinách, někdy jste slyšeli název takový v televizi. Jsou to podobně jako ty polyaromatické uhlovodíky látky škodlivé, opět vznikají při spalování, zejména při spalování plastů. No a já je uvádím také proto, protože abyste měli představu,
tak ty jsou nebezpečné, když jsou v koncentracích, a teď, abyste si to číslo představili, 10 na méně 15, to je 0, a na 15. místě za desetinou čárkou je jednička. To znamená, že se bavíme o koncentracích, které už musíme měřit úplně speciálními přístroji a hlídáme tedy dioxiny, aby jsme v tom ovzduší skutečně měli jistotu, že se nevyskytují, anebo se vyskytují v koncentracích, které nás neohrožují. To znamená extrémně, extrémně nízké koncentrace. Formaldehyd, ten vzniká při spalování nábytku, ošetřeného dřeva. Někdo, viděli jsme třeba spalovat dřevěná okna, jo, tak to je úplně typické. Navíc se používá jako lepidlo do jakéhokoliv lamina, takže při tom spalování vzniká formaldehyd. Formaldehyd je látka pro zdraví také nebezpečná. Těžké kovy jsou obsaženy v každém dřevu. Je to proto, protože to dřevo, když roste, tak s tou vodou z půdy natahuje i těžké kovy a ukládá je v sobě. Z toho vyplývá zase, že by bylo velmi nerozumné spalovat například dřevo, které rychle roste na haldách, na odvalech, protože na těch průmyslových odvalech je velké množství toho těch těžkých kovů a to dřevo je nabere a potom byste si to doma vlastně pustili do ovzduší, do okolí. Takže těžké kovy jsou také skupina látek, jinak se jim říká třeba arzen, olovo, kadmium, nikl, železo, které jsou v ovzduší nepřijatelné. Pokud jde o to, jak se provádí monitoring, tak tady máte takový pěkný obrázek, já ho rychle vysvětlím. V tom ovzduší je obrovské množství látek. Škodlivých, neškodlivých, na tom teď nezáleží, ale je tam velké množství chemických látek. K tomu ještě přispívá nějakým způsobem sluneční záření, které, když je dostatečné, tak spustí takzvanou fotochemickou aktivitu těch látek, to znamená fotochemické reakce. A ty látky, úplně jednoduše si můžete představit, vytvoří takovou směs všeho možného. Takže my máme na jedné straně zdroje znečišťování, které ty látky vypouští, sluníčko, které nám to společně s ostatními, třeba s teplotou a větrem ovlivní ty látky, a pak máme takzvaný automatický imisní monitoring. A to je, řekněme, síť stanic, které, nebo takových, já vám ukážu za chvíli fotografie, takových měřících zařízení, které sami automaticky ovzduší odebírají, měří a odesílají výsledky na webový portál. Tam si je potom můžete prohlédnout. V celé České republice se počet takovýchto stanic pro to měření ovzduší měnil. My jsme měřili velmi intenzivně už v 70. letech minulého století. Nicméně měřil každý jinak. To znamená, tím myslím, nejenom Česká republika, Německo a Polsko, ale dokonce řekněme, že okres Karviná měřil malinko jinak než Plzeň nebo než Budějovice. Bylo to dáno tím, že neexistovala jednotná technika, a ze zahraničí před rokem 89 se ta technika k nám dostávala méně často. V současnosti existuje těch stanic kolem 150, které jsou v celé České republice, vypadají tak, jak je na těch fotkách vpravo, takže to jsou ty budky s nápisem měření kvality ovzduší, nahoře jsou různé sondy, se tomu říká, tam je ovzduší nasáváno do přístrojů, které jsou umístěny vevnitř té stanice. Existují dva systémy sledování ovzduší. Jeden měří Český hydrometeorologický ústav Praha, který má povinnost vlastně pro Ministerstvo životního prostředí, pro Českou republiku a Evropskou unii a tak dále provádět přesné měření v těch lokalitách. Přesné říkám proto, že skutečně je jednotné v celé Evropě, takže se velice pečlivě dbá na to, aby to bylo všude stejné, to ten způsob měření. No a potom je ještě tento systém doplněn systémem monitorování zdravotního stavu
obyvatelstva ve vztahu k životnímu prostředí a to je monitoring hygienické služby, kde nejde jenom o to měření toho ovzduší, ale jde nám také o sledování zdraví lidí, kteří tam třeba v těch oblastech s tím znečištěným ovzduším žijí. Ty monitoringy se doplňují, to znamená, že vzájemně si vyměňují data a pro hodnocení zdraví se používají data ze všech 150 stanic, to znamená, jde nám o to, abychom skutečně věděli, jak může ovzduší poškodit nebo nepoškodit zdraví obyvatel města, kraje, příslušného obce a podobně. Je také pravda, že toto je systém, který je řízen odborníky, lidmi, kteří to dělají mnoho let a kteří rozumí tomu, co říkají. Takže vidíte, já už můžu na vás apelovat v tom, abyste dávali pozor, když čtete v novinách nějakou zprávu a tam je třeba napsáno. V České republice každý rok zemře 6 000 lidí kvůli kvalitě ovzduší. Tak to je přesně ten rozdíl mezi odborníkem a neodborníkem, protože toto píše novinář, který si to nenastudoval a rozdíl je v tom, že v České republice skutečně je 6 000 lidí, kteří mají, říká se tomu kvalita života, mají sníženou kvůli toho ovzduší a skutečně můžou umřít, ale tím je myšleno třeba o měsíc dřív, než by zemřeli, kdyby to ovzduší nebylo špinavé. Takže to je hrozně důležité pochopit, protože spousta lidí má pocit, že to ovzduší je to nejhorší, ale ve skutečnosti zemřou o 5 let dřív, protože celý život kouří cigarety. A ne kvůli ovzduší, které jim zkrátí život o 1 měsíc. Takže vy jste na školách, kde ještě máte dost času, všechny ty informace nějak zpracovat, které se k vám dostanou, ale poprosím vás už teď, vždycky přemýšlejte nad tím, co je kde napsáno, nikdy nečtěte jenom nadpisy a přemýšlejte, podívejte se, víte, dneska jste moderní, máte na internetu spoustu zdrojů, podívejte se, co ta zpráva znamená a do jaké míry je pravdivá, jestli jde věřit. Takhle to vypadá uvnitř těch měřících kontejnerů. Se podíváte, je to docela složité, protože tam je spousta přístrojů, každá ta jedna bedna je jeden přístroj, to znamená jedna měří oxid siřičitý, jedna měří oxidy dusíku, jedna měří ten prach, co jsem říkal, ty tuhé látky a podobně. Celé je to řízené počítačem, který vlastně automaticky celý systém kontroluje, archivuje všechny hodnoty a odesílá je na internet, kde se dále zpracovávají. Je to zařízení hodně odborné, i když je hodně soběstačné, ono nepotřebuje člověka příliš, ale odborné v tom, že pokud v tom zařízení je třeba něco udělat, pak opravdu je třeba, aby tam přijel technik, který ví, co má udělat. To znamená, bez člověka, který tomu rozumí, to měření nebude správné. Musí tam být někdo, na to dohlíží. Takhle to vypadá, to nevím, jestli jste to už někdy viděli, ale jmenuje se to měřící vůz a je to vlastně úplně to stejné, jako byl ten kontejner, akorát je to vestavěno, říká se tomu vestavba, do mobilního vozu. Výhodou takového mobilního vozu samozřejmě je, že s ním můžete přijet kamkoliv, kde se vám vyskytne nějaká třeba havárie nebo kde bude požár, podobně. Tak na jakékoliv takové místo můžete přijet tím vozem, vy ho zapnete a prakticky i hned jste schopni změřit, jestli třeba ten požár ohrožuje obyvatele na sídlišti. Já říkám na sídlišti proto, že takové případy jsme měli třeba v Českém Těšíně, kdy jsme vyjížděli měřit v podstatě svibice, kdy tam někdo založil někde v paneláku požár, hořelo tam hodně a my jsme zjišťovali, jestli ti lidé tam můžou zůstat nebo se musí někde na chvíli přesunout, než se to tam uklidí, protože to znečištění by je ohrožovalo
zase na zdraví příliš, nemohli by tam zůstat. Musíte si uvědomit, že v takovém klasickém bytě můžou hořet koberce, můžou hořet plasty, může hořet všechno, o čem jsem před chvíli i vyprávěl, že je špatně. Takže toto je vestavba. Jinak, abyste měli představu, já vám řeknu, vlastně vidíte i cena takového vozu, dobře vybaveného, je třeba 10 milionů korun. A takový vůz má svoje baterie, takže nepotřebuje připojení na elektřinu. Váží použel potom kolem třeba 5-6 tun, takže je těžký, protože ty baterie zabírají obrovské místo v tom autě. A v celé České republice na vrcholu slávy, když tady ty mobilní stanice se objevily, bylo takových stanic 15 mobilních, možná no, asi 15, a dneska je jich tedy pod 10, protože tím, že jsou tak drahé a tím, že přicházejí nové způsoby měření, tak už si málo kdo kupuje mobilní vůz. Většinou přechází na ty stacionární stanice nebo na tyto přívěsy. Ty přívěsy mají tu výhodu, že jsou lehké, nemají teda baterie, potřebujete síť, ale zapojíte je za auto, odvezete si je tam, kde potřebujete měřit a v podstatě fungují úplně stejně jako ten mobilní vůz. Stojí třetinu toho, co stojí celá ta mobilní stanice, tento auto. Toto je dneska, bych řekl, nejvíce rozšířený způsob měření, které je mobilní, které využívá ty obrovské analyzátory. Pokud jde o riziko, tak je tady jenom jedno. Lidské, že to nějaký vandal může poškodit, nebo nedej Bůh nějakým způsobem z místa otáhnout nebo něco, ale samozřejmě je to zabezpečeno vždycky, ale je to prostě hruza, že lidé si neuvědomí dokonce i nebezpečí, že manipulují s něčím, co je pod elektrickým proudem. Ale vandalové jsou darebáci, takže znovu apeluji na vás, na všechny, ne ať vás napadne po něčem takovém hezkém, jak je tady ten vozík stříkat sprejem. Říkám to naschvál, protože vím, že v Karviné ta stanice, která je u hygieny, je postříkaná sprejem. Tak. Tady máte pro představu, kde u nás máme umístěné stanice toho imisního monitoringu, to znamená automatický imisní monitoring, ve zkratce AIM. Ty stanice jsou v našem kraji daleko intenzivněji, máme jich daleko více, než mají jiné kraje, protože těch důvodů, proč u nás měřit, je více a máme více znečištěného vzduší. Tak, co se všechno měří v těch stanicích, v podstatě je uvedeno tady vpravo. Jde o to, že musíte měřit ty tuhé látky, to je nahoře prašný aerosol, suspendované částice. Prosím, má to složitý název a bude bohatě stačit, když si zapamatujete, že to jsou prachové částice a že mají velikost různou 10 mikrometrů, 2,5 mikrometrů, 1 mikrometr. Abyste si představili mikrometr, tak je to částečka hrozně malinká, kdybyste rozřízli lidský vlas zhruba na 6 dílů průměr, tak byste se možná dostali k tomu jednomu mikrometru, ano. Tak je to velmi malinká částečka, 10 mikrometrů. Plynné škodliviny jsou oxid siřičitý, oxid uhelnatý, oxidy dusíku a ozon. To jsou ty, které se dneska v vzduchu sledují. Ten NO2, to znamená oxidy dusíku, se sledují proto, protože jsou zdrojem, který pochází z dopravy a my dneska pomocí toho sledujeme, takzvaně monitorujeme dopravu a její vliv na ovzduší. No a ozon O3, to jste určitě také slyšeli, je látka, která souvisí se sluníčkem, když hodně zasvítí, je hodně silné ultrafialové záření, tak je v ovzduší hodně ozonu. A ten ozon je nebezpečný tím, že se všemi těmi látkami, které tady jsou uvedeny, reaguje
a vytváří organické látky, které jsou následně daleko nebezpečnější než ty, které vznikly třeba u toho výfuku. Potom se tam dělají těžké kovy, tady je arzen, olovo, kadmium, nikl, rtuť například, takže to jsou ty zkrátky ASPB, nevím, kolik z vás už mělo do této úrovně chemii, ale jsou to teda tyto a pak ještě někdy přibývá třeba chrom, mangan a podobně. Pak jsou to ty, ten benzoapyrén, o kterém jsem mluvil, to je tady uvedený, a pak to jsou takzvané těkavé organické látky, a tady patří benzen. Ten je podezřelý z toho, že by mohl vyvolávat rakovinu a tudíž se sleduje v ovzduší preventivně taky. Co vás může potěšit, tak benzen nikde v České republice v nadlimitních koncentracích není, těžké kovy v nadlimitních koncentracích nejsou, SO2, CO nejsou, oxidy dusíku ano, tam, kde je intenzivní doprava, což je ve všech velkých evropských městech i našich, a ozon závisí pouze na sluníčku, nikoliv na lidské činnosti, takže ten je důležitý z hlediska počasí. Takhle to funguje, jenom abyste se zase představili, dole se to vyrobí, průmysl, příroda, topeniště, doprava, pak se to pomíchá, přijde to sluníčko a pak to přijme člověk. Tady je napsané příjemce, receptor. A ten člověk, když onemocní, tak může onemocnět někdo hned, někdo za 50 let. Záleží na tom, je to individuální, jak jste vlastně vůči znečištění odolní, jak vás vybavila vlastně geneticky i příroda sama. My jsme se dostali k tomu předchozího snímku, že do ovzduší škodlivé látky vstupují z nějakého zdroje, průmysl, příroda, topeniště, doprava, tam se pomixují a přijdou potom k tomu příjemci, což jsme my. Tady je nakreslená máma, táta, dítě, to je super, krásný symbol. A přijdou tam jako nějaký chemický guláš, doslova prostě všechno možné. Já vás nebudu zatěžovat příliš jakoukoliv chemii a tím, jak je to složité a jak to s těma látkama vypadá, ale chci vám říct variantu, která je nejznámější i mediálně, nejčastěji se dočtete v novinách, a která je zajímavá i z toho, co byste asi měli znát, co to je. Takže to, o čem chci povídat, je smog. Ten smog existuje dvojího druhu a my si to řekneme, ale na úvod, že ta zkratka smog je zkratka z anglického spojení smoke a fog, to znamená kouř a mlha. Ačkoliv je třeba říct si teda, že mlha, hlavně pamatujte si, že mlha není nikdy smog, mlha samotná smog není. Aby z toho vznikl smog, musí tam přijít ten kouř z toho zdroje. Ono to asi z té angličtiny má svůj důvod, proč to je, protože budete se divit, ale ne na Ostravsku, ale řekl bych, že v Anglii se s tím setkali daleko dřív a daleko líp to popsali a já o tom za chvilinku něco povím. Je to v podstatě, ten vznik toho smogu je proces, při kterém právě když to sluníčko zasvítí do toho kouře, tak spustí chemické reakce, tady jsou nějak zobrazené, vůbec ničeho se neděste, až budete určitě studovat dál, tak pochopíte, co to tady je myšleno těma reakcema. Jde o to, že třeba tady je nějaká molekula NO2 a ta se nám rozpadne na nějakou jednodušší molekulu NO, a molekulu kyslíku, která obsahuje, říká se tomu, volný elektron. A ten volný elektron je něco, co příroda nemá ráda, je to extrémně reaktivní, prostě chce to se, prostě nemůže to tak existovat. Takže když ten volný elektron s tím kyslíkem narazí na jakoukoliv látku, třeba organickou, tak vytvoří ten guláš. A to je podstata toho procesu je, že nám sluníčko rozštěpí některé látky, vytvoří velmi, velmi reaktivní látky obsahující takzvané volné elektrony a vytvoří finální guláš. Ten finální guláš potom obsahuje aldehydy, obsahuje nějaké kyseliny organické, ketony, a obsahuje benzoapyren, ozon, volné radikály, prostě guláš. A ten vy dýcháte. Když ho dýcháte, tak protože ta směs je tak reaktivní, tak samozřejmě ten
výsledný guláš, ten smog, který vznikl, vlastně může to zdraví nějakým způsobem poškodit. A bude záležet na tom, jak vysoké koncentrace těch látek jsou. Tak a teď k tomu, že známe dva druhy. Londýnský smog je věc stará, protože vlastně už ve 14. století v Londýně při používání uhlí, při spalování zjistili, že vlastně vzniká takový ten charakteristický smog, který později jsme ve světě nazvali londýnský. A ten smog vy možná znáte právě z Ostravska, protože to je ten, který je docela, nebo možná ho neznáte vy, ale vaše rodiče určitě, který je typický pro nás. A je to zápach uhlí, kouře, zamíchaný do vlhké mlhy. Smrdí to, jediné, co mi napadlo, jako mokré ponožky, ale to není ono, že jo. Smrdí to jako nepříjemný, po spalinách cítící kouř, vlhký, který prostě je takový, vás dráždí ke kašli, je to prostě velmi nepříjemné. A tento londýnský smog se vyskytuje v zimních měsících, protože musí souviset s topnou sezónou a musí souviset s rodinnými domky. Že jo? Když není kouř, není ten londýnský smog, ten je podmíněný tím kouřem. Nejznámější smogovou epizodou byla epizoda v Londýně, jmenovala se Velký londýnský smog, můžete si to také najít na internetu. Bylo to v zimě 1952 až 1953, kdy na přelomu té zimy během pár měsíců zemřelo 12 000 lidí. V tomto případě neměli život zkrácený o měsíc nebo o dva, ale bylo to skutečně 12 000 úmrtí v souvislosti s tím, že měli respirační problémy, samozřejmě ti oslabení, což mimochodem oslabené skupiny jsou děti a staří, že tak ti můžou nějakým způsobem, nebo citlivější skupiny jsou děti a staří, ti můžou být tím postiženy, tak 12 000 lidí zemřelo. Poté, co těch 12 000 lidí zemřelo, z důvodu, že bylo naprosto běžné používat uhlí v centru vlastně Londýna, tam si každá domácnost měla svoje kamínka, bylo to tradiční, mohlo se vytápět, tak poté v roce 1953 začali v Londýně přijímat řadu opatření. Bylo to samozřejmě zaplaceno těmi životy těch 12 000 lidí, ale vlastně udělali řadu opatření, které mají, nebo by mohly by být vzorem do dneška pro to, jak s tím bojovat. Jedna věc je, že vytěsnili, úplně vytěsnili jakékoliv spalování uhlí a průmyslu z centra. Prostě dneska v Londýně to funguje tak, že tam uvnitř nemůžete spalovat uhlí. Průmyslová výroba je prakticky vytlačena všechna ven a dneska i doprava, která jezdí do centra města, byla úplně omezena tak, že vlastně tam jezdí většinou jenom ta veřejná doprava, vjezdy jsou spoplatněné nebo žádné, takže udělali dramatická opatření. Smutné na tom je, že muselo kvůli toho zemřít 12 000 lidí, protože ti zdravotníci museli vědět dávno, co může hrozit oni v roce 1952, ty informace už měli. A v podstatě je zase hloupé, že při té ochraně ovzduší na světě v podobných lokalitách si lidé často neuvědomují, že už se to stalo, že už taková epizoda byla a že bylo dobré se s ní poučit. Problém byl ještě navíc ten, že vlastně to znečištění se udrželo v Londýně ve městě po dobu 3 měsíců. Já jsem říkal, že poslední epizoda, kterou pamatuju před pár lety, byla 3 týdny a bylo to hrozné. A v tomto případě naprosto uzavřeno v Londýně, kde žije 10 milionů lidí, tak nevím, kolik žilo v roce 52, to bych si to slabě nevím, ale bylo tam mnoho milionů lidí, kteří zůstali uzavření doslova v té smrtící směsi toho smogu vlastně. No a potom zase záleží na tom, jak jsem říkal, jak ten organismus se s tím vypořádá, jakým způsobem se ti lidé chovají. Takže londýnský smog je smog, který, řekněme, dneska se vyskytuje
obecně méně často než ten druhý, o kterém budem mluvit. A je to proto, že ze spalování vlastně fosilních paliv, zejména uhlí, se dneska upouští, prostě přechází se na jiné způsoby. Ten druhý smog je Los Angeleský, zase pojmenovaný logicky podle epizod, které nastávaly ve 40. letech v Los Angeles. A v tomto případě jde o to, že je to smog, který souvisí s dopravou, tady není zdroj, teda to spalování, není zdrojem ten komín, ale zdrojem je doprava. A ta obsahuje, tak jak bylo na prvním obrázku namalováno, velké množství oxidů dusíku a různých organických látek, uhlovodíků. No a ta směs prostě zejména v létě, když to sluníčko bylo silnější, tak vytvořila takový ten jemný, namodralý opar. Vy to taky určitě znáte, protože v našich městech se ten fotochemický smog objevuje pravidelně v létě. Jde o to, že je to takový ten namodralý opar nad těma cestama a zejména se hromadí a udržuje tam, kde ty cesty vytvářejí jakýsi tunel. To znamená, kdy to zůstane uzavřeno mezi bloky domů, které jsou podél té cesty, kde je vytvořený vlastně falešný tunel. A jakmile se tam ta reakce rozběhne, tak dokud ta doprava tam je, tak vlastně do té směsi přidává další a další látky. No a ve finále se zakoncentrovává, vzniká vlastně strašně nebezpečná směs látek pro to zdraví. Nicméně u té dopravy je samozřejmě šance, že jakmile ten zdroj zmizí, to znamená dopravní kolona a tak dále se rozjede, zmizí, nebo se zatáhne, sluníčko není, nebo zaprší a podobně, tak samozřejmě hurá, ten fotochemický smog zmizí. Dneska víme určitě, že přes 80% evropských měst je ohrožováno fotochemickým smogem a bylo prokázáno, že v těch městech ten dopad na to lidské zdraví je jednoznačný. To znamená, ty látky, které vznikají z té dopravy, na to zdraví vliv mají. Myslím si, že je to i jeden z důvodů, proč dneska přecházíme k elektromobilitě. Nemyslím si, že by to byl finální ekologický krok u té elektromobility, protože určitě jste slyšeli, i tu elektřinu je třeba někde vyrobit, takže v té uhlíkové bilanci, jak se někdy používá složité dvousloví, je ta rovnice stále stejná, protože ta energie se vyrábí stále ještě procesem třeba z pevných paliv, z plynu nebo z jádra, takže znečištění životního prostředí tam obecně být může. Ale hrozně důležité je pro lidi, že ta doprava tradiční, která vlastně spaluje benzín nebo naftu, vymizí z těch měst. To znamená, že lokálně v místech, kde žije velké množství lidí, se to ovzduší vyčistí. To je asi největší přínos těch alternativních zdrojů dopravy a je to důvod, proč města, kraje a tak dále investují do alternativních zdrojů, ať už se jedná o elektřinu, CNGčko, LPG, nebo se jedná o vodík do budoucna, tak to všechno dává smysl v tom, že se v daném místě, na tom městě, v tom centru zlepší ovzduší, protože tam zmizí tradiční auta s výfukem, tak jako znáte, ze kterého jdou znečišťující látky. Tak abyste si zase z tohohle zapamatovali, že smog vlastně je znečištění ovzduší, které vzniká, když se smíchá kouř, zdroj, to znamená, ať už je to kouř z těch kamen, nebo je to kouř z těch výfuků, s mlhou, anebo v tomto případě ta mlha vzniká ta mlha tím, že to sluníčko způsobí řadu reakcí. A že to má svoji logiku, oni mají teda i chemické názvy, oxidační a redukční smog, to si nemusíte pamatovat, ale když si zapamatujete Los Angeleský a Londýnský, tak to bude fajn, protože tam je ta historie. Dovedete si představit Los Angeles s intenzivní dopravou, že ty fotografie jsou známé z celého světa, jak tam stojí ty auta, na celém světě, jak tam stojí ty auta v 8 řadách vedle sebe a do nekonečna je to vidět, tak to je Los Angeles. A Londýn, který teda vlastně spaloval to uhlí v centru a způsobil si úmrtí tak velkého množství lidí, tak
kdybyste si zapamatovali aspoň trošku z toho, tak určitě se vám budou líp číst potom noviny nebo nějaké články, které v budoucnu objevíte. Jak se chovat při smogu? To je 1000 rád, které neustále i na hygieně, kde jsem dlouho pracoval, jsme lidem dávali. Dávali jsme je školám, školkám, jeslím, prostě od malička, hlavně tam, kde jsou děti, nebo kde byli zaznám pak seniori. Jde o to, že smog neznamená útěk do krytu. To je nesmysl. Ale co platí? Když je venku smog, tak je třeba být venku jenom krátce a nezbytnou dobu. To znamená zajít si pro nákup a vrátit se domů. Vnitřní prostor, tam, kde sedíte, to znamená školu, třídu, kancelář nebo vlastní byt, musíte větrat. To bohužel to, co by potom vznikalo vevnitř, kdybyste nevětrali, je horší než to, co je venku. Musíte větrat, ale krátce a intenzivně. To znamená na chvíli otevřít okna, vyvětrat, zavřít. Nemá smysl příliš podporovat fyzickou aktivitu v takovém znečištěném ovzduší, protože při fyzické aktivitě se vám do plic dostává více vzduchu a tím i více škodlivin. Zvětšuje se vlastně objem toho ovzduší, které vy při té aktivitě vydýcháte. Před smogovou sezónou je třeba se připravit, to znamená to, co říkají vám učitelé nebo rodiče nebo lékaři, to je pravda, je fajn průběžně už na podzim prostě se věnovat tomu, že třeba zaprvé trošku sportovat, trošku dobře jíst, vitamíny v dostatečném množství prostě konzumovat, no, otužovat se a hlavně v podstatě nestagnovat, to znamená neuzavírat se a naopak před tou zimou a naopak ten organismus na to opravdu připravit. To očkování, zejména u rizikových populací, se doporučuje určitě, protože oslabený organismus ve smogovém prostředí je úplně nejhorší varianta. Takže když ho alespoň ochráníte tím očkováním proti chřipce, tak ten smog zvládne lépe. Když je ten člověk astmatik, kardiak, má problém se srdcem a dostane ještě chřipku a venku je smog, tak to je opravdu velmi špatná kombinace. Pokud se necítíte dobře a nedělá vám, je vám špatně, třeba řešit ten problém od začátku. To znamená, skutečně musíte to brát tak, že někomu ten smog neuškodí vůbec, nebo jako fyzicky to vypadá, že je v pohodě, a někomu může od začátku vadit. Je to proto, že třeba ten organismus reaguje na některou z látek, která je v něm obsažena. Toto není humor, je to třeba brát vážně, že když nějaký váš spolužák obecně bude snášet hůř něco, co vám neškodí, tak to neznamená, že vy jste hvězda a on ne, ale že jeho organismus nesnáší třeba tu konkrétní látku, jako vo vzduší, může to být i v potravinách a podobně. No a potom samozřejmě třeba chovat se zodpovědně při znečišťování ovzduší. Tady platí různá desatera. Já bych ze všeho akorát potrhnul, že je potřeba topit správně, to znamená, když je smog, tak do kamen odpadky háže jenom darebák. No a pokud je tady problém s dopravou i v té zimě, kdy současná auta, to znamená ty na tradiční paliva, v těch prvních kilometrech produkují největší množství škodlivin, protože musí naběhnout všechny ty systémy, které čistí výfukové plyny. Takže nejhorší způsob využívání auta jsou 4-kilometrové pojištky. A když si vezmete 4 kilometry, je to k supermarketu, 4 kilometry je to k lékaři, 4 kilometry je to do školy, 4 kilometry je to a to je pořád, že? Takže je dobré zvážit vlastně využívání té dopravy v době smogu. Toto jsou způsoby, jakým se ovzduší vymývá, to znamená čistí. V podstatě, když se nám dostává znečištění do ovzduší a dostane se do té úrovně v
podstatě vyšší úrovně atmosféry. Řekněme, ty komíny mají 100 metrů, 200 metrů, tak tady podle obrázku si dovedete představit, že to je, dejme tomu, na 300 metrů. Tak je super, jeden z procesů je, když potom zaprší, tak toto znečištění z ovzduší doslova vymije a v podstatě ty látky se společně s vodou, na kterou se buď různě navážou nebo rozpustí a podobně, nebo je voda stáhne dolů prostě ty prachové částice, tak dostanou se do půdy a stávají se součástí vlastně toho procesu někde na louce, v lese a podobně, to znamená zůstanou na zemi. Odkud se bohužel zase by je mohl vítr v případě dlouhotrvajícího sucha dostat do stavu vznosu, to znamená opak by je vyfoukal zase nahoru do ovzduší. Ale s tím už si příroda s tímhle koloběhem nějak poradí. Jde o to, že nejběžnější způsob vyčištění toho smogu nebo těch zdrojů smogu, který jde nahoru, je vymytí z atmosféry nebo suchá depozice, že to spadne prostě. V případě, že máme špatné podmínky rozptylové, to znamená, to určitě znáte z předpovědi počasí, že se říká, rozptylové podmínky budou dneska takové nebo takové. Když jsou špatné, jak je na tomto obrázku ukázáno, tak je tím myšleno, že všechny jsou ty škodliviny i z těch komínů a všeho tlačeny směrem k zemi. No jo, ale tam v té zóně jste vy. To znamená, nedojde k žádnému vymýtí a vlastně to je to zakoncentrování všech těch látek v dýchací zóně těch lidí, kteří se tam potom pohybují. Tohle určitě znáte, je to nádherně vidět i na těch komínech. Když se podíváte na vysoké komíny, z kterých stoupá nějaký kouř, ale i na rodinné domky, tak vy vidíte, jestli stoupá kouř nahoru, anebo jestli se otáčí směrem dolů a je tlačeno to znečištění, ten kouř směrem k vám jako k lidem. Tak toto je vlastně ovlivnění ještě těmi parametry nebo těmi údaji, které jsem říkal, u počasí, jako je rychlost větru, směr větru, tlak, teplota, vlhkost. Tohle všechno vlastně může ovlivňovat, jak ty škodlivé látky se z ovzduší buď to dostanou nebo nedostanou. Tak, teď vám krátce řeknu k některým látkám, toxikologii, to znamená působení na zdraví a nejdůležitější z nich je polétavý prach z těch látek. To proto, protože ho sledujeme podrobně, protože bývá v našem regionu ještě stále občas překračován, nebo docela často, a protože není nebezpečný jenom sám o sobě ten prach, ale v směsi s tím, co na sebe naváže. Takže, kdybyste někdy slyšeli takový složitý název jako prašný aerosol, tak co to je aerosol, víte? U toho prachu je to úplně to stejné. Aerosolem se rozumí, že ty částečky jsou tak strašně malinké, že na ně nepůsobí přímo gravitace, jako myslím tím okamžitě. I tady působí samozřejmě gravitace, ale trvá velmi dlouho, podle té velikosti té částečky, než spadne na zem. A to dlouho znamená, že může být v tom stavu, že se vznáší třeba týdny. Tak to je velmi dlouhá doba. Tak tomu se říká prašný aerosol, nebo též polétavý, teď jsem vysvětlil proč, prach, létá ten prach. A v podstatě může být velikosti 10 mikrometrů, to už jsem vám dneska říkal, 2,5 a 1. Ty 10 mikrometrové částice se sice dostanou do nosa, do dýchacích cest, ale většinou zdravý člověk dokáže tyto částice zase vykašlat a tím pádem se jich dokáže organismus zbavit. Jakmile jsou ty částečky malinké, 2,5 nebo 1 mikrometr, tak je to složitější, protože ty částečky se dostanou až do plic a v tu chvíli vlastně až do plícních sklípků, když jsou fakt malinké 1 mikrometr, v tu chvíli tam přinášejí do těch plícních sklípků ty organické látky, které jsou na tom prachu navázány, benzoapyren, nebo tam můžou být i těžké kovy, to jsem tady dneska vyprávěl už ty názvy, tak to všechno se dostane vlastně do krve a ta krev vlastně po organismu ty jednotlivé látky roznese. No a potom třeba těžké kovy se budou ukládat v kostní dření. Já nevím,
Olovo bude v krvi, tam zůstane. Polychlorované bifenyly, benzoapiren bych hledal v tukové tkání, přes rozpustné v tucích ty látky, často ty organické a podobně. Takže oni zůstanou v těle a budou se někde celoživotně hromadit. To asi rozumíte, bude k tomu přibývat prostě za další rok života další a další a další. A teď záleží jenom na tom, jak ten organismus, kolik toho vydrží. To je to, co jsem říkal, že je individuální. U někoho to vydrží tak, že neonemocní celý život a u někoho se může závažné onemocnění spustit i v mládí, protože prostě ho příroda nevybavila tak odolně. Takže tohle je nebezpečí prachu. Takhle vypadá prach pod mikroskopem. Doufám, že se vám obrázky líbí. Mě hrozně mrzí, že vás nemůžu vidět a ta interakce mi trošku chybí. Ale když se podíváte, tak toto jsou částečky, které unikátně nacházíme jenom v Ostravě nebo na Ostravsku a souvisí s hutní výrobou. Takhle totiž vypadají páry oxidu železitého, to znamená při výrobě železa, když se odpaří železo, tak takhle vznikají potom kuličky jako zárodky krystalů toho oxidu železitého. My je dokážeme v tom prachu najít a dokážeme je zvětšit elektronovým mikroskopem a zjistíme, že vlastně ty kuličky mají různou velikost, že se řetězí do různých řetízků, tak jak je vpravo dole, a vytvářejí zajímavé útvary. Také víme, že ty kuličky jsou většinou duté a tady vidíte vlevo dokonce jednu prasklou, kdy je vidět dovnitř, vypadá to jak nějaká mořská škeble, mušle. Vpravo dole naopak má to strukturu jako v podstatě mozek, že? A je vidět, že to jsou takové pláty, které do sebe vlastně jsou zasazeny. Ta velikost těchto částeček, abyste měli představu, není ani v mikrometrech, je v nanometrech. To znamená, je to svět, který už vůbec neuvidíme běžně a my ty částečky vdechujeme a většinou jsou strženy zase dechem při vydechnutí ven. Ty nemají ani čas v tom organismu se tak zachytit, ale ne všechny, neplatí to vždycky. V každém případě tu kouli, ten tvar mají proto, protože příroda vlastně chce, ona vždycky strašně šetří. Jo. Příroda obecně se snaží dostat do stavu klidu a do stavu energetické rovnováhy. To je základní vlastnost v přírodě, že příroda je vlastně hrozně líná. Ona pokud může, tak ona nikdy neinvestuje energii zbytečně. Takže kouli vytvoří proto, protože to je to ideální tvar, kdy v podstatě povrch a objem jsou v největší úspoře. To je u toho tuhnutí těch pár železa. Ale tadyhle máte to, co se v ovzduší nachází také. Vpravo nahoře ta kostička, kterou tam vidíte, je kostička soli. To znamená NaCl chloridu sodného. Ta kostička se do toho ovzduší mohla dostat klidně nějakým procesem přenosu třeba ze Středozemního moře k nám do Ostravy, a byla zachycená společně s tím prachem. Prostě to ovzduší, které nad mořem vystoupalo nahoru, že, a přeneslo ji 1000 kilometrů směrem na sever k nám. To ostatní, co tady vidíte na obrázku, to jsou zbytky živých organismů, které v tom prachu nacházíme samozřejmě taky a můžou mít velikost nanometry až mikrometry, záleží na tom, jaká jsou, třeba pilová zrna, když už tam nacházíme, mají velikost, která je třeba 10 mikrometrů, jsou některá obrovská. Z hlediska toho nanosvěta, tak jsou obrovská. Tak, já bych přešel k poslední části a myslím, že to akorát tak zvládnem, ještě vám nechám krátký prostor. Celé to dnešní povídání bylo proto, protože se u nás dělal jeden z projektů na zeleň, dělalo ho město Karviná a byla to v podstatě záchrana té zeleně, aby dobře prosperovala a mohla odstraňovat znečišťující látky z ovzduší.
Dneska je velmi populární, a to vám jenom tady na tom obrázku chci ukázat, že se říká, že se vytváří zelenomodrá infrastruktura. Logicky, když se podíváte na obrázek, tak to rychle pochopíte. Zelená je jakákoliv zeleň, modrá je voda. A naopak se upouští od takzvané šedé infrastruktury, což je beton. Je to prostě proto, protože my víme čím dál tím víc, že potřebujeme využívat vlastnosti té zeleně, která vlastně tu přírodu, nejenom, že se v ní dobře cítíme, ale jde o to, že je i to funkční záležitost, kdy ten strom, ta zeleň roste a přitom funguje jako továrna. Doslova jako továrna na kyslík a na odstraňování chemických látek z ovzduší. Takže v Karviné se takto pokusili takto zachránili spoustu stromů tím, že je vlastně ošetřili a odstranili z nich parazitické jmelí, které jste určitě už někde viděli, prostě jmelí, které roste na stromech. Parazitické se mu říká, protože na nich je přichyceno a parazituje. Nemá vlastní kořenový systém. Že? Tak, teď si pořekneme tady. Jaká je funkce toho stromu? Listy na sebe váží prach. To je, já jsem ji řekl jako první z toho důvodu, že pro mě je to z hlediska ochrany přírody naprosto zásadní. Ten prach je zachycen povrchem listu nebo jehličky, ulpí na tom listu a když přijde déšť, tak vlastně ten déšť to spláchne pod ten strom. A ten strom to může dokonce i využít při tom svém růstu dále. Zadržuje povrchovou vodu. Potom v podstatě tím, že na něm nebo že v něm probíhá v těch zelených částech fotosyntéza, tak spotřebává oxid uhličitý a produkuje kyslík, odpařuje vodu a pomáhá koloběhu vody, tlumí hluk, láme vítr, poskytuje stín, může být i surovinou, velmi, velmi cenou, čerpá spodní vodu a minerály z hlubin země, zpevňuje podloží, to taky víme, že tak stromy fungují, a jsou biotopem, to znamená, jsou v podstatě samo jakýmsi životním prostředím pro spousty dalších organismů. Abyste měli představu, co to znamená v číslech. 1 hektar lesa vyrobí ročně 10 tun kyslíku. Kyslík z 1 hektaru zajistí dýchání, tedy kyslík pro 38 lidí na rok. 1 hektar odstraní 15 tun oxidu uhličitého, což je skleníkový plyn, my jsme o skleníkovém efektu dneska nemluvili, ale oxid uhličitý je skleníkový plyn, který vede k ohřívání vlastně atmosféry. Tak jeden člověk dokáže vyrobit svým moderním životem, ne dýcháním, ale tím, co spotřebovává i dýcháním dohromady, 2,3 tuny oxidu uhličitého a 1 hektar lesa odstraní 15 tun oxidu uhličitého. Vzrostlý strom odpaří až 400 litrů vody denně a 3 metry široký pás zeleně dokáže snížit hluk až 25%. Takže když jsem vám to tak povyprávěl, tak taková pěkná izolační zeleň, která vás chrání před dopravou, zachytává prach a zároveň v podstatě snižuje hluk a podobně, je určitě lepší varianta než nějaké betonové hrůzy, které se staví jako zábrany, třeba hlukové, že? Když se podíváme na to, jak to s těmi stromy je, tak škoda, teď bych se vás hned zeptal, co si myslíte, které stromy jsou nejlepším lapačem prachu a znečištění, tak si odpovím sám, jsou to jehličnany. A je to proto, protože ty jehličky, je jich tam strašně moc a jsou tam celý rok. A teď mluvím teda o jehličnanech neopadavých, nemyslím tím modřím. Kdežto listnaté stromy samozřejmě na zimu zhodí listí a tím jejich čistící schopnost na prach vlastně je nulová. Takže když to tak vezmeme, tak nejlepším filtrem, nejlepším čističem ovzduší jsou borovice a cipřiše a z listnatých stromů jsou to jeřáb, jasan, vrby. Naopak třeba topol má hladké listy, takže topol je třeba docela nevhodný na snižování koncentrací toho prachu, o kterém jsem mluvil. Pro vaši představu,
Na našem území bylo kdysi strašně moc lesů, 99% našeho území bylo pokryto lesy. Dneska máme kolem 37% naší republiky pokryté lesním porostem. Stromům samozřejmě škodí sucho, teplo, příliš velké chemické látky, příroda sama, to znamená škůdci. A o strom je nutné dlouhodobě pečovat, protože ve stresujícím prostředí, jako jsou třeba průmyslové výroby v blízkosti těch fabrik a podobně, dochází k tomu, že ten strom, jak je vystresovaný, tak samozřejmě neprosperuje, neroste, usychá a v podstatě zemře. Strom roste různě dlouho. Zpravidla, pokud to není bambus nebo ještě i možná smrkové dřevo, které roste 2 metry 6 až 10 let, tak listnaté rostou velmi, velmi dlouho. Víte, že ta struktura u těch listnatých buk, dub jsou trošku jiné. A stromy žijou velmi dlouho. Když mají dobré podmínky a můžou prosperovat, tak samozřejmě existují druhy, které žijí až tisíce let. Pokud jde o to, proč museli jsme v tom projektu zlikvidovat to jmelí, tak je to proto, protože je to jeden z těch parametrů pro ten strom. Možná, že to hezky vypadá, na Vánoce je to pěkné ve váze a navíc bylo prokázáno jednoznačně, že jmelí má spoustu pozitivních účinků na zdraví jako bylina, nebo já nevím, jak to nazvat, jako dřevina, tedy nevím, co to vlastně je, vidíte, parazit. Tak chci říct, že to jmelí prostě má různé části, ať už kuličky nebo ty listy, které se můžou využívat. Tak přesto všecko, když je ho na tom stromě příliš, jako je na tom pozadí toho obrázku, tak pro ten strom je to špatně. Je to proto, protože jmelí nemá vlastní kořenový systém, je to parazit, vlastně roste na tom stromě, na té větvi a vysává s ní vodu. Takže zpravidla, když se podíváte na takový strom, tak tam, kde roste jmelí, tak za tím jmelím dochází k usychání těch věcí. Takže když je toho jmelí příliš, tak ten strom to nezvládne, nemá jak, a postupně vlastně ta rostlina toho stromu je vysílená a uschne a zničí se. Takže přesto všecko, že jmelí je velmi zajímavá rostlinka z hlediska třeba léčebných účinků, tak v přílišné míře na těch stromech znamená, že ty stromy odumřou a nebudou moct fungovat tak, jak jsme si řekli, to znamená chránit nás před znečišťujícími látkami třeba. Ale taky má dalších 10 funkcí. No a vidíte, dostali jsme se na závěr naší prezentace. Já si myslím, máme zhruba 9 minut nebo 8 minut, že jestli chcete, můžete teď pozapínat mikrofony na těch školách, jestli máte nějaký dotaz nebo děti něco zajímá, strašně rád odpovím. Já vám děkuju, pokud jste poslouchali až do teďka. Určitě to bylo asi náročné, bylo to moc a teď prosím se můžete ptát. Haló, haló. Jirko, já potvrzuji, že jsi předal dotazy, abys věděl, že zpětná reakce je. Asi pravděpodobně zatím ani, když tak možná si zatím zveřejní i chat, jestli náhodou tam, ale... Už to mám zveřejněné. Já to chápu, že vlastně děti to měli puštěné a poslouchali, tomu rozumím. A navíc mi ta interakce teda trošku chybí, mi to líto, ale tak, takový už je, tak nás to naučil i COVID, tady ty online prezentace. Zase je větší počet lidí, které může ta prezentace oslovit, takže má to své pozitiva. Pokud by někdo z vás chtěl se životnímu prostředí třeba někdy věnovat, tak by to bylo fajn. Bylo by fajn, kdybyste přemýšleli, jako vyrostli v tom, že budete přemýšlet nad třeba i těmi novinovými zprávami nebo nad tím, co kde přečtete, co kde slyšíte, udělali si na to názor. Myslím tím, že vás prosím moc nebuďte to, čemu se dneska říká ekologickým aktivistou.
protože ekologický aktivista v mém pohledu dneska bohužel je člověk, který nemá příliš mnoho informací a nesnaží se o ně. Spíš se snažte být odborníkem, abyste zkusili prostě nastudovat třeba, jak to s těmi látkami je, jak je to s nebezpečím dopravy, jak je to s nebezpečím té zeleně. A nemyslíte si, odborníci jsou velmi kritičtí. Viděli jste, že třeba s tou elektrodopravou mně se to taky moc nelíbí, protože mi připadá, že z dlouhodobého hlediska je to vytloukání klínu klínem. To znamená, že vyčistíme si sice města, ochráníme tam lidi, ale na druhé straně se dostáváme do rizika, že ta atmosféra bude stejně znečištěná, jako by tam ty auta nebyly. Že jo? Je to stejné, protože když tu elektřinu zatížíme spalováním fosilních paliv nebo jádrem, tak to bude podobné. Takže jako nebojte se, oni odborníci jsou kritici, ale na rozdíl od těch aktivistů různých si ty informace skutečně důsledně nastudují a chtějí najít nějakou pravdu, alespoň nějakou. A o tom si myslím, že je věda, ohledání o tom, abyste se v tom nějak zorientovali. Záleží na tom, jak vás to bude zajímat. Můžete se přijet podívat někdy k nám na školu, na Vysokou školu báňskou. Máme tam řadu laboratoří, máme tam řadu vědců a děláme zajímavé věci. Bude záležet jenom na vás. Já vím, že technické obory se dneska nebo přírodní se studují méně, každý chce být lékařem nebo právníkem v lepším případě, ale kdyby náhodou, tak určitě vás u nás rádi přivítáme. Nikdo. Tak to nevím. Co vám ještě můžu hezké ukázat už? Možná dotaz na naše projektové manažery z Karviné a z Českého Těšína, jestli vše v pořádku, jestli z jejich strany nějaký dotaz. Já teď mi napadlo ještě, Tomáši, děkuji za připomenutí. Prosím, velká část toho projektu, která byla na Zelence, dělala v Karviné, ale samozřejmě dělala se i v Těšíně, já jsem to možná nezdůraznil, ale obě tyto města využily příležitost vytvořit projekt na ochranu zeleně, takže ještě znovu zdůrazňuji, že jsme měli vlastně dva projektové partnery. Tady vidím, že teda Karviná, Český Těšín už se asi už vidí, že už je konec, takže už jenom děkuji. Já teda jenom z pohledu nás jako regionálního sdružení, které nemá smysl vysvětlovat studentům naši úlohu, jenom chci pozdravit všechny studenty, říct jim, že mají být rádi, že bydlí nebo že studují v Českém Těšíně a v Karviné, což jsou města, které si svou úlohu v ochraně životního prostředí uvědomují, pracují neustále na nich a proto se do toho projektu i zapojili a pomocí odstraňování melí budou chtít zlepšovat to ovzduší pro občany a studenty. Takže tam je paradox toho, teď co zaznělo odstraňování melí, je tu na to dotaz, jakou máme zkušenost. Tak zkušenost je taková, že když to necháte přerůst, to jmelí, tak samozřejmě o ten strom přijdete. Když je toho příliš, tak o něj přijdete. Když máte potom vzrostlý park nebo něco, kde prostě máte spoustu stromů, tak v podstatě, než vám vyroste náhrada za ty vysoké vzrostlé stromy, které jsou napadejí mlým, tak je to mnoho let, takže je lepší prevence, než v podstatě nechat strom uhnout a vysadit nový. V každém případě zkušenost s likvidací jmelí ve městě nejlepší teďkom si myslím, že mají v Karviné, protože to skutečně dělali u velkého množství rostlin, tak bych doporučoval, když tak se pobavte s nima, jak to dělali. Fyzicky samozřejmě to jmelí je třeba z těch stromů odstranit, jo? Ale není to jenom o tom, říkal jsem, že to jmelí nějakým způsobem poznamená ten strom, takže není to jenom o, teď řeknu zjednodušeně, urvání jmelí nějakého, ale je to o tom, že ten strom se musí vlastně celý
nazvu, já nevím, revitalizovat nebo prostě nějak ošetřit, aby se z toho zpamatoval. To znamená, je milý pryč a strom musí být v dobré kondici. Já třeba bych ještě doporučoval, nevím, jestli to má Karvina, ale obecně všem, po naší zkušenosti, které jsme dělali v rámci projektu ze zelení, bych doporučoval všem takto zasaženým stromům dát fitohormonální zálivku. A to proto, protože vlastně jsou to látky, které ten strom potřebuje, dostane je v tom množství, které potřebuje, a my víme, že zálivka takového stromu se hýbe v korunových položkách, takže skoro zadarmo v podstatě ten strom dostane takovou správnou injekci těch živin. Takže u všech těch stromů, které byly vystresované a jimelí vede ke stresování stromu, bych doporučil ještě péči třeba tou fitohormonální zálivkou, aby ten strom líbrostl. Tak jo, já tady vidím teda základní škola Podzvonek, základní škola Kontešinec, Liba z základní školy Borovského Karvina, ahoj. Tak já vám všem děkuju. No a myslím si teda, jestli nemáte žádné dotazy, že se dneska asi rozloučíme, a doufám, Prameny, děkuji také, doufám, že teda se potkáme někdy face to face, a pokud budete mít zájem, tak zaměříme přednášku na to, co by vás zajímalo nebo vaše děti zajímalo nejvíce. Bude záležet pouze na to, na čem si tady spolu dohodneme. Já moc děkuju, a jestli teda Karvina jako statutární město nemá nic proti tomu, tak bychom už dnešní přednášku ukončili.